Dnešní novoluní ve Lvu 24.7.2025. Energie lva se může projevit řvaním našeho ega nebo našimi myšlenkami, které se stávají našimi sabotéry. V tuto chvíli je ale důležité vzít si zpět svoji sílu a začít v realitě pracovat skrze své tělo a hmotu a plnit si své sny a jít do akce. Myšlenek už bylo dost, snění o tom, jaká bude naše budoucnost nebo co se dělo v minulosti. Tomu už dejme konec, od toho už odejděme a propustíme ten strach, který nás drží zpátky a nedovoluje nám jít vpřed. V období novoluní můžeme pociťovat, hlavně před tím novoluním, jste mohli pociťovat únavu, vyčerpání nebo pocit stagnace. Ale nebojte se, je to jenom dočasný. Sílu zase získáme a do konce týdne si myslím, že se to zase úplně přetočí ta energie a půjde to do té radosti, do té lásky a do toho pocitu naplnění. A když mluvím, že je potřeba jít do těch změn skrze to tělo, skrze tu hmotu, tak tím myslím, aby jsme nesetrvávali jenom v těch myšlenkách a začali něco tvořit, něco dělat, jít do akce. Nejlépe se uzemňovat, stabilizovat ve svém těle. To si myslím, že je důležitý a podstatný pro to, aby jsme to vyrovnali do nějakého balancu, do rovnováhy. Jsme takhle nastavený, je takhle nastavená i příroda, aby bylo všechno vyvážené. Takže i my a ty extrémy, který přicházejí, si tvoříme my sami. Když jsem si vyhodila pár kartiček na to novoluní, tak mi tam přišlo vyloženě jít do toho uzemnění a do toho navrátit se k sobě skrze dýchání a třeba otužování, protože tímhle způsobem se učíme získávat kontrolu nad sebou a nad svým tělem, nad svými myšlenkami. Za mě je to ideální způsob k tomu, jak vlastně trénovat sami sebe. Protože si jenom zkuste si pustit studenou vodu na sebe ve sprše a vaše tělo okamžitě přirozeně tam zaktivuje reakci toho, že se to tělo začne automaticky bránit. Ale když zkusíme zapojit tu mysl a začít ji ovládat a uklidníme se, nenecháme se tím rozhodit a budeme se snažit se držet v pocitu, že je to v pořádku, že to není nepříjemný a obrátíme ty myšlenky v pozitivní, že nám je teplo a prodýcháme to, aby jsme nebyli v té nervozitě, protože je nám to nepříjemný v tu chvíli. Tak když tohle zkusíte, tak zjistíte, že to najednou jde. Ale chce to se vlastně v sobě jako uklidnit. Nepropadat tomu pocitu, té myšlence, že to není příjemný, že je to nekomfortní. A tohle je pro mě skvělý trénink, vlastně celkově toho nějakého nastavení. Dýchání nás vrací k sobě, uklidňuje nás. Můžeme se zkoncentrovat skrze dýchání. Takže to můžeme využít i jako v meditaci, anebo při tom otužování. Tohle to jsou takový typy rady, jak vlastně měnit tu realitu, měnit to všechno skrze to fyzické tělo.
a v každodenním životě, protože je sice super, že vám dá někdo třeba nějaký výklad, nějaký vhled, ale ono je důležitý vlastně i z těch informací se dozvědět, co dělat vlastně v tom běžném životě. Jak se k tomu postavit, jak s tím pracovat, když vás přepadne úzkost, nebo když se dostanete do nějaké situace, třeba konfliktní situace, jak z toho jako vystoupit, jak se třeba skoncentrovat, jak s tím pracovat. Tak za mě je tohle dost důležitý, proto můj celý jako koncept toho všeho je takovej, že musí být nastolená rovnováha a mělo by se jít i skrze to tělo, protože hodně zůstáváme jenom v té hlavě, v těch myšlenkách a v těch snech, v těch představách. Vlastně si jako odlítneme. A je důležitý být ale tady a teď, tady na té zemi, ukotvený a vlastně být stabilní sami v sobě, protože jinak za mě není možnost se dostat do nějaké spokojenosti, do nějakého naplnění, protože je to furt nějaký extrém. Je tam furt převaha něčeho. Není to prostě v té rovnováze. Když se začneme měnit sami v sobě, začneme měnit ty myšlenky a to nastavení celkový, začne se to projevovat i v té realitě. Skrze třeba to, že začneme potkávat nové lidi, že se nám objevují noví ty lidi, vlastně my si je přitáhneme tou změnou té energie, té naší jako nějaký vibrace, frekvence, tak tím si přitahujeme i situace, nejenom lidi. Ale začínají se dít věci, takový ty synchronicity. A to nám vždycky tak nějak potvrzuje to, že jsme na správné cestě, nebo že to je správný směr, že to dává smysl. Všechno, co se děje přirozeně a není to tam pod tlakem v nějakém boji, tak je za mě správně. Zaměřila bych se i na to, jak se vyjadřujete, jak dokážete vyjadřovat své potřeby, jak dokážete naslouchat ostatním okolo sebe. Už 3. týdnem se tu táhne ta energie té komunikace a je to tady znova. Furt se to opakuje. Bude to téma té komunikace asi delší dobu, protože pro ty určitý změny nebo pro to odpoutání se od těch věcí a situací je prostě potřeba vykomunikovat některé ty věci. Takže je určitě dobrý se zamyslet nad tím, jak komunikujeme se svým okolím, s jakou energií do toho jdeme, jak to vyjadřujeme, jak jako vlastně chceme, aby to tomu druhému, jako, jak to k němu jako doteče, ta informace naše, jak to vyzní. Ono je důležité si uvědomit, že pro tu upřímnost a otevřenost je dobrý zvědomit ale to vyjadřování toho, jak to předáváme, ty informace. Není špatně si nastavovat hranice a říkat vlastně nějaký své pocity, ale je dobrý to vyjadřovat s nějakou úctou, pokorou, láskou, ať už se jedná o cokoliv. Takže na to si dejte pozor. Může se to tam někomu otevřít, tohle téma, že si můžete přitahovat situace, klidně i nějaký jako spornější chvíle, kdy prostě to tam špatně podáme my nebo někdo další. Vnímám, že tyhle energie a tady ty témata se budou opakovat tak nějak a potáhne se to do toho srpna, určitě do konce srpna.
září beru už jako takový zlomový přechodný období, kdy už tam to půjde jako všechno natvrdo, kdy prostě budeme už sklízet i to ovoce. Ten, kdo opravdu na sobě jako zapracoval a šel do těch změn, tak už uvidí nějakou jakoby zpětnou vazbu toho života, že nám to tam už bude chodit už jako jinak ty situace. Bude nás to samozřejmě zkoušet, ale už tam bude určitě cítit ta práce, která proběhla, to úsilí. Tam už prostě cítím úplně jiný energie a už to tam nebude jako o tom, tak teda chceš, nechceš, jo, jak se rozhodneš a ještě máš tady chvilku prostor na to, teď máme poslední podle mě šanci teďkom v tom srpnu. Pak se to tam fakt překlene a do toho konce roku to tam pojede úplně jinak. Cítím to tak. A jsem na to zvědavá, protože teďkon tady toho procesu, těch změn a toho čištění bylo toho hodně a ten proces je už u konce. Tím netvrdím, že už se nebude vůbec nic dít, to určitě bude, ale ukončil se nějaký cyklus. Tedy moje shrnutí celkově k tomu novoluní je takové, že už je potřeba opravdu vystoupit z těch rolí, těch obětí a ten život nějak vést, mít tu sílu svoji vnitřní, nebát se změn, nebát se toho opustit starý vzorce, to, co nepatří nám, zahodit jakoby tu svoji identitu, to přesvědčení, co v sobě nosíme o sobě. To je potřeba zahodit a začít žít tu svoji pravou podstatu. Je to o pravdě, o zboření iluzí a o vnitřní síle. Pokud budeme schopni těchto věcí, tak se nám v tom životě opravdu začnou ty věci měnit a dít a začne se nám i dařit ve více směrech, protože když tuhletu důležitou věc dokážeme transformovat, předělat, změnit a budeme to chtít od srdce, tak se ty věci kolem nás budou přirozeně měnit taky. Načerpejte tedy co nejvíce síly z toho lva, tu jeho energii, využijte ji pro svůj prospěch, užijte si zbytek léta a buďte otevření životu a těm změnám.